Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si můžete upravit váš zaměřovač neboli crosshair ve hře Valorant. Takže jako první věc v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro nastavení, následně se nám zobrazí podmenu a zde vybereme položku Settings. Nyní jsme přesměrováni do samotného nastavení, zde v horním menu vybereme záložku Crosshair, následně jsme přesměrováni do nastavení našeho zaměřovače. Zde vybereme záložku Primary, tímto se nám zobrazí veškeré nastavení zaměřovače, které zde můžeme províst. Můžeme si například změnit barvu našeho zaměřovače, zapnout nebo vypnout tečku uprostřed zaměřovače, vypnout u našeho zaměřovače postranní linky, a nebo je nastavit jenom uší. Samozřejmě je zde celá spousta dalších možných nastavení, které už jsou jenom na vás, jak si váš zaměřovač upravíte. Pokud máte zaměřovač nastavený, pokračujeme dál kliknutím na tlačítko Close Settings. Toto by bylo pro video vše. Společně jsme si ukázali, jak si nastavit crosshair neboli zaměřovač ve hře Valorant, takže pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.